Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. V Nýrsku si připomněli stoleté výročí vzniku první republiky společně s postavou více než povolanou, která zažila dobu první světové války. Oslavami tam totiž provázel Švejk. Program byl rozdělen do dvou dní. V tom prvním se účastníci přednášky mohli dozvědět některé zajímavosti z historie města. Město Nýrsko se připojilo k oslavám 100 let od založení první republiky. V sále městské knihovny Nýrsko proběhla přednáška Štěpána Čatka, historika Muzea Českého lesa v Tachově, který nás seznámil s koncem první světové války a počátkem Československa v Nýrsku. Na co se můžou diváci těšit? No samozřejmě se můžou těšit na úryvky z Nýrské kroniky, protože v Nýrsku se z té doby kronika zachovala. Je to takový velký dar, takový velký krásný pohled do minulosti. Něco, co v novinách nenajdete. V Nýrsku se zachovala kronika, kterou psal místní rodák Josef Blau. Dožil se vysokého věku. Byl to, což mě zaujalo, vůči Čechům poměrně smířlivý muž. To v oblastech, odkud jsem já, teda tam, kde žili ty naši Němci, tak tam příliš pro čeští nebyli. Dokonce třeba přeložil do němčiny český román od tuším Karla Klostermana Jan Cimbura. Druhý den se dění přesunulo do parku U Náhonu. Dobovou atmosféru svými písničkami navodila kapela Švejk CK Oficír Šraml pod vedením Přemysla Kubišty alias Švejka, který rovněž celé setkání moderoval. Lepší je pivečko, neži voda, lepší je palenka, nežli vldova. Od napoleonských válek až do té první, jak se říká, tak všechny války netrvaly díl jak 14 dní. Proto všichni vojáci, když nastupovali ve 14. roce proti Srbsku, a dolčivé, tak jsme doma. No jo, no, a že to teprve trvá 4 roky, to nikdo netušil. Slovem tento akt doprovodili místostarostka města Soně Hladíková, ředitelka základní školy Nýrsko, školní ulice Alena Lenhartová a duchovní správce římskokatolické farnosti Nýrsko, Richard Potega. Malá země v srdci Evropy se stala kořistí pro větší i silnější státy a o svou svobodu jsme na několik desetiletí opět přišli. Navzdory útlaku jsme se nenechali zlomit a svoji svobodu a demokracii si opět vybojovali. Dovolte mi, abychom i my ze základní školy ve školní ulici, já, kolegové a naši žáci, kteří nás taky přišli sem podpořit, pozdravili. Já vždycky říkám, drazí bratři a sestry, drazí rodiče, děti, mládeži, že dějiny také tvoříme i my. Slavnostně byla vysazena lípa republiky, k jejímž kořenům vložili žáci ze základní školy Nýrsko ve školní ulici schránku s poselstvím budoucím generacím, jež obsahovala školní pomůcky, předměty typické pro naši dobu a vzkazy. Pozvání přijali inženýrka Blanka Kinská, tajemnice městského úřadu Nýrsko, nejstarší občan našeho města pan Josef Šproch a také jeden z nejmladších občánků Tomášek Vacovský s rodiči Simonou a Tomášem. O označení lípy a technické zajištění akce se postarali technické služby města Nýrsko. Do období konce první světové války a vzniku republiky jsme se přenesli díky vystoupení členů městského privilegovaného střeleckého sboru ze Stříbra, kteří předvedli několik salv z historických pušek a komentované nabíjení polního kanonu. Na místě se prodávala publikace s názvem Události první světové války a vznik Československa v Nýrsku, obsahující originál, přepis a překlad nýrské kroniky z let 1917 až 1919 tak, jak je zapsal Josef Blau. Publikace je stále k dostání městské knihovně Nýrsko. Chuťové buňky tež nepřišly zkrátka. Smlsnout jste si mohli na štrudlu, bábovce či císařském trhanci podávaném s kávou. Na závěr jsme u pomníku padlých v první světové válce položili věnec k uctění jejich památky. Děkujeme za návštěvu a těšíme se na další setkání. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví ta posledná pusu televize Film Pro. V
Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu. www.filmpro.cz